Hezký den. Do dnešního odpovídání na dotaz beru jednu otázku. Zprávy probíhajícího kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, ale mě ta otázka natolik oslovila a je tak důležitá pro náš život, že jsem se rozhodla vzít ji do veřejného vysílání. A žena mi píše, jelikož jsem hodně v mužské energii, pracuji na sobě intenzivně, abych se dostala do ženské energie. Evidentně se mi to postupně daří. Mám spoustu zpětné vazby od okolí, že jsem jiná, zářím, sluší mi to a tak dále. Už 10 let jsem ředitelkou a dokonce v posledních letech řídím víc projektů. A zrovna včera, když jsem ve své kanceláři měla přesilu mužů a žádnou ženu, tak jsem si uvědomila, jestli je to vůbec možné, abych byla v práci mužem v uvozovkách a všude jinde ženou. Jestli náhodou neusiluji o nereálný nesmysl, tedy pokud chci zůstat na svém pracovním místě, anebo je možné se naučit nějak přepínat? To je moc dobrá otázka, protože vím, že se v určité formě týká velké části žen, které taky mohou prožívat, že v práci musí být hodně v těch maskulinních kvalitách, mít tah na branku, mít jasné, strukturované, dodržovat přesné termíny. A všechny tyhle věci my řadíme do té maskulinní kategorie. Přesnost, disciplína, tah na branku, výsledky, nezávisle na tom, jak se cítíš. To jsou maskulinní kvality. A když říkám maskulinní, tak chci ale podotknout, že to neznamená, že by maskulinní kvality byly souzené nebo určené výhradně pro muže. Maskulinní kvality zastupujeme ženy i muži, stejně tak jako muži mohou zastupovat femininní kvality, kam bychom mohli řadit plynutí, měkkost, empatii, intuici, citlivost a podobně. Je zdravé, abychom měli maskulinní i femininní kvality, nezávisle na tom, jestli jsme muž nebo žena. A je to otázka míry. Typicky, když máme ženské tělo, tak nám bývá o něco lépe v těch femininních kvalitách, respektive když máme hodně maskulinity, maskulinního životního stylu, maskulinního fungování, přemýšlení, chování se k sobě, tak nás to vede k vyčerpání ve výsledku. Což se ale může stát i mužům. Jo? Když muž má extrémní přemíru maskulinity, tak kam to vede? To je takový ten, jak se říká, ten syndrom vyhoření. Jo? Jedu, kafe, Red Bull, nespím, jedu. To zavede k vyhoření každého, i muže. S tím, že pro ženské tělo bych řekla, že to vyhoření může začít dřív, nebo žena si zkrátka pak všimne, že to její tělo je takové necitlivé, tvrdší, její hlas ostřejší. A zatímco maskulinní kvality většině mužů dodávají sílu a takové určité vycentrování, tak nám ženám přemíra maskulinních kvalit ubírá sílu a odvádí nás pryč z našeho středu. Proto doporučuji, i když se to určitě nedá říct plošně, najdeme muže, kterým je dobře ve femininních kvalitách, najdeme ženy, kterým je dobře v maskulinních kvalitách, ale v tom celku a průměru bych řekla, že jako ženy zkrátka potřebujeme mít víc té femininity, abychom se uvolnili, abychom zářili, abychom byli šťastné a spokojené a nikoli tvrdé a vyprahlé a vyčerpané. Jo? Tak jako muž, spíš než aby se uvolňoval a plynul a cítil, tak ve výsledku potřebuje většina mužů víc struktury, víc jasnosti, víc disciplíny, což je to, co muži dodává jeho sílu a spolu s tím i drive, chuť do života, důvěryhodnost. Ženy takový muži víc přitahují, jo, z pravidla. Respektive, když jsme jako ženy hodně v maskulinních kvalitách, tak nás taky budou přitahovat muži ve femininních kvalitách, kteří jsou citliví, naslouchají, jsou třeba maséři, umělci a tak dále. Nicméně v těchto vztazích pak také dochází občas k frustraci, že ten muž, který je citlivý a hodně femininní, tak ale se o něj třeba nedá tak opřít, ta žena může mít pocit, že je strhaná, že všechno visí na ní, že ona se o všechno musí postarat. A navzdory tomu, že tam fungovala ta začáteční chemie a přitažlivost, tak později tam může dojít právě i k určitému rozladění a frustraci. Kdy ten muž, pokud je hodně ve femininitě, tak mu chybí energie, chybí mu šťáva, chybí mu vůbec důvod cokoliv dělat, vstávat z postele a podobně.
a nebo hledá tu motivaci třeba v nějakém adrenalínu, dobrodružství a podobně. A jak už jsem říkala, žena, když je hodně v maskulinitě, tak bývá vyčerpaná, to tělo bývá vyčerpané, unavené, pocity odpojené, může to vést i k onemocnění. Tak to je pro kontext maskulinity a femininity. S tím, že ano, někdy se v práci setkáváme s tím, že na nás je kladen požadavek, abychom i jako ženy byly hodně v maskulinní energii, anebo my si to minimálně myslíme. Typicky se to stává, když vstupujeme do pracovních rolí, které dříve patřívaly výhradně mužům, anebo dodnes jsou výhradně zastoupeny zejména muži. A my pak máme tendence přebírat ten mužský styl práce. Jo? Setkává se s tím hodně právě ředitelek, manažerek, ale i podnikatelek, že když se chtějí dostat do toho svého oboru, tak nachází spoustu inspirace, knih a výuky, které jsou šité na míru mužům. A tomu mužskému způsobu fungování, řízení, manažování a nebo podnikání. S tím, že my ženy jsme jiné a máme trošku odlišný styl řízení, manažování a podnikání. A to už je část té mojí odpovědi na otázku. Já to znovu zopakuju. Je teda, můžu vůbec zůstat na svém pracovním místě, nebo musím změnit práci? A můžu se naučit se nějak přepínat, že jsem teda tím mužem ve své práci, jako ředitelka, ale ve svém osobním životě, že jsem tou ženou? A je to jedna z možností, jo? Je to jedna z možností, kterou bych určitě doporučila zapojit, že i když ode mě třeba ta práce vyžaduje větší dávku maskulinních kvalit, ale poslouchejte dál, protože já se k tomu za chvilku ještě dostanu z trošku jiného úhlu pohledu, ale řekněme, že pokud já v té práci potřebuju hodně zapojit svou maskulinitu jako žena, tak potom opravdu potřebuju zase udělat nějaký silný impuls pro to, abych se přepnula do femininity, což z větší části souvisí s uvolněním. Jo? Že tam je to opravdu o tom najít si způsoby, jak uvolnit svoje tělo, svoji duši, svoji mysl, postarat se o to, aby mi bylo dobře, měkce, příjemně a zavést si do života nějaké rituály, řekněme přechody z toho pracovního prostředí do osobního života, a kdy ze sebe tu ředitelku dostanu. Jo, a to může být klidně, že si zapneš hudbu a 15 minut tancuješ, až se ti úplně vypne hlava. Jo? Nebo že jdeš na masáž, kde se úplně roztečeš jak máslo tím uvolněním. Nebo že si dáš horkou vonavou vanu, nebo že si lehneš do trávy. Těch způsobů může být celá řada, ale jsou spojené s uvolněním těla, s uvolněním duše a i s potěšením, s radostí, jo. Je tam zapojení těla. Zapojení těla je klíčové. Bytí v těle, prožitek v těle. A protože ta velká míra maskulinních kvalit vede často k tenzi, a tak proto bývá právě důležité o to víc zapojit nějaké uvolnění. Můžeš si třeba i doma vytvořit prostor, který je velmi femininní, kde máš věci, které tě uvolňují. Jo? A co to může být? To můžou být měkké látky, a příjemné vůně, a něco, co tě inspiruje zapojit smysly, protože smysly nás dostávají do těla. Může to být hudba, příjemná hudba, kterou si zapneš. Jo? A kdyby takhle byla zařízená jedna místnost nebo jeden koutek v tvém domově, který tě bude ladit na tvoji ženskou esenci, na to uvolnění. Jo? Protože i ten prostor nás ovlivňuje. Jenom si stačí představit, tak válně si představ, že jsi v pracovně nebo v pokoji, kde je sklo, kov, samé hrany. Jo? Nic tam neruší, je to takové hladké, žádné dekorativní předměty, je to strohé, je tam jenom to esenciální, co tam má být. To je velmi maskulinní prostor a pak třeba na podlaze ještě dlažba betonová velká. Jo, velmi maskulinní prostor. A teď, jak se v takovém prostoru uvolnit na té dlažbě? Jo? Tvrdý je to, ostrý je to, studený je to. To není uvolňující. Takže jak by vypadal femininní prostor?
látky, měkkost, hebkost, jo? Může to být, já nevím, samet, hedvábí, mikroplišová deka, příjemné vůně, hezká hudba, květiny, určitě nějaké místečko, kam je příjemné usednout, kam se měkce zaboříš, nebo jako usedneš, nebo ulehneš a tak dále. Jo, tak já doufám, že jsem vám dala inspiraci, jak se tvoří maskulinní a femininní prostor. A naopak pro muže, který by se chtěl podpořit ve své maskulinitě, tak pro něj je výborný prostor, kde nic neruší, který je takový hodně minimalisticky zařízený. A tím minimalisticky myslím, ne že tam máte správně minimalistickou mističku a minimalistický tohle a minimalistický tamto, protože my ženy jsme si z toho minimalismu taky už udělali takovou jako pestrost toho, co se dá nakupovat a pořizovat do domácnosti, jo. Že to má ty hezký minimalistický tvary, ale koupíme si toho hodně. Ale myslím takový minimalismus, že tam je opravdu jenom to, co nutně potřebuješ a nic víc. Nic, co by tě rušilo, jo? Protože maskulinita hodně žije z té prázdnoty, z toho, že tam není nic, co by mě rušilo, z toho, že se můžu odpoutat od všech těch věcí a dění v tom světě. Proto čím míň, tím líp. A muž, který přijde do prostoru, co je femininní prostor? Jo, je to i prostor, kde je třeba hodně chaosu, kde je hodně věcí, kde je hodně barev, kde je to hodně pestré. Jo? A maskulinní muž se bude cítit zpravidla takový jako zmatený a zahlcený v takovém prostoru a nebude mu tam úplně dobře. Tím chci říct, že i naše domácí prostředí nebo prostředí, ve kterém se pohybujeme, může zahrnovat prvky maskulinity nebo femininity. Může to být i prostor mimo domov, jo? Může to být velmi femininní kavárna, anebo velmi maskulinní prostor, maskulinní, já nevím, tělocvičná, pracovná a podobně. A femininní a maskulinní jsou i lokality, například New York, Londýn, jo? Jsou vlastně velmi maskulinní místa. New York je velmi maskulinní místo, oproti tomu nějaký ostrov, Havaj, jo? Je totálně femininní. Ty vlny tam jsou, ten vítr, ta zeleň, kvitky, jo, tam to jako plyne. Velmi, velmi femininní prostor. A my i to prostředí potřebujeme vzít v potaz, protože se jinak cítíme v New Yorku a jinak se cítíme na Havaji. A tím chci říct, že je spousta faktorů, které nás podporují buď v maskulinitě, a nebo feminitě. Jo, třeba v tom biznisovém prostředí New Yorku není úplně jednoduché se jenom tak položit do sítě a houpat se, protože celý ten rytmus města je naladěný na něco úplně, úplně jiného. A tak jako je to třeba s ročními obdobími a stravou, jo, že v zimě, když je zima venku, tak nebudeme jíst tolik studených věcí, studených salátů, studených jogurtů, jako v létě, když je venku horko. Když je zima, tak budeme dělat vývary, jo, vařený věci, vařený zeleniny, a protože kořenovou zeleninu, protože to je to, co naše tělo potřebuje, aby vyvážilo ten efekt toho chladu, který je venku v přírodě. A zrovna tak v létě zase budeme volit jinou stravu, aby to vyvážilo to horko. Jo. A tím pádem my operujeme i s tímhle, co se týká maskulinity a femininity. A pokud budete na Havaji, tak pro vás asi bude těžký se dát do pohybu, abyste byli takový svižný a rychle dělali věci. Jo? Naopak, když budete v New Yorku, tak bude těžký, abyste šli po ulici takovým uvolněným tempem. Jo? To byste šli úplně proti proudu. Tam to město dělá trum, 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 trum. A vy prostě jdete, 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 jdete. A jste v přirozeném flow se všema ostatníma. A zkrátka je zajímavý vnímat i tyhle vlivy. Takže to je k tomu, to je ta jedna část odpovědi, která je třeba i k tomu přepínání a znamená to, že když mám hodně maskulinní práci, tak se starám, abych si tu femininitu doplnila zase z jiných stran. Třeba právě tím příjemným koutkem ve svém domově, uvolňující masáží, transovním tancem, kdy vypnu hlavu, vypnu myšlenky, pomalu ani nevím, jak se jmenuju, nebo tím, že jedu do přírody, jo, femininní prostor, příroda, prostě jsem na zahrádce, dělám kytičky, totálně femininní. A tím doplňuju tu femininitu do svého života. A pak,
pozor, teďka přijde ještě jedna perspektiva. Pak je i to, že možná ten přístup k tomu, že když jsem ředitelka, že musím být hodně maskulní, co kdyby to nebyla tak úplně pravda? Jo. Nakolik je tohle přesvědčení dáno určitými stereotypy, které se váží k roli toho, kdo řídí firmu? A jestli by to nešlo dělat jinak? Já vám k tomuhle řeknu takovou inspiraci. To je skutečný příběh, mnoho let starý, z doby, kdy jsme ještě začínali s našimi kurzy, nějaký rok, jako to bylo tak 2005. No a v té době hodně s námi na kurzy jezdila, ještě dřív než 2005, bylo ještě víc, ještě starší. No a jezdila s námi na kurzy jedna žena, která pracovala u policie. No a ona teďka začala jezdit na ty ženský semináře, masážní semináře a prostor, který hodně podporoval její femininitu, jenže ona pracovala v totálně maskulinním prostředí, že jo, s tou uniformou mezi samejma chlapama. A do toho začala tu svoji osobní transformaci, kde se teda skrz ty kurzy učila, jako že se uvolní a že bude víc tou ženou. A taky jí připadalo, že je to hodně v kontrastu s tím, co po ní vyžaduje ta práce. Až došla k takovému bodu zlomu a uvědomění, že to jde i jinak. A já vám to vykreslím na příběhu, který nám vyprávěla. Oni v té práci měli čas od času taková jako braná nebo sportovní cvičení, kdy museli běhat přes překážky, museli přelejzat různý zdi a tahle žena byla taková, jako nebyla úplně fit, jo. Nebyla to sportovkyně. A byla to žena, pro kterou nebylo úplně příjemný běhat, byla nižšího vzrůstu, takže přelejzání nějakých vyšších zdí a zídek pro ní fakt nebylo pohodlný. A ona vždycky trpěla, když měli tady ten den, kdy měli tímhle způsobem běhat, závodit, přelejzat, prostě jo, jet jako na sílu. A ona to dělala v té partě těch chlapů, jo, vysportovaných, kteří tam jako běhali. A ona si cítila hrozně, bylo jí nepohodlně, bylo jí nepříjemně, samozřejmě byla vždycky poslední, cítila se úplně méně cenná. Tak. No a když si prošla tady tou transformací směrem k ženskosti, tak najednou i tahle zkušenost pro ní byla úplně jiná. A ona nám vyprávěla, že došlo k tomu, že ona se mezi tím z té policajtky chlapice, jo, stala policajtka královna. Jo, ona se vlastně stala ženou v tom policejním prostředí a ti muži jí tak začali vnímat, ty ostatní. A když pak měli tenhle závod příšerný, došlo k tomu, že ona jak běžela, tak všichni ji podporovali. A když tam byla ta zeď, kterou měla přelíst, a to bylo pro ní vždycky jako hrozný, tak oni ty chlapi se jako sešli a nadzvedli jí a přendali jí na druhou stranu, jo. A to se jí nikdy předtím nestalo, když ona se tam snažila, že byla jako ten chlap, snažila se tam nějak vyškrábat a protože byla jako chlap, tak si jí nikdo nevšiml. Ale když ona se stala tou ženou v tom pracovním prostředí, tak oni se k ní jako k ženě chovali a podporovali a chránili jí a pomáhali jí. Takže ona zůstala na stejném pracovním místě, ale naprosto transformovala tuhle svoji zkušenost. A to vám chci taky přinést jako takovou inspiraci i vám ostatním, kdo právě třeba pracujete v maskulinním prostředí nebo v maskulinní pracovní pozici, nebo si to myslíte, a že jo, někdy je vysvobozením, když změníte práci a změníte pracovní prostředí a je to nejlepší, co můžete udělat. Ale taky se může stát, že to vůbec není nutné, že nemusíte měnit práci, že nemusíte měnit pracovní místo, že nemusíte měnit obor, ale že stačí, že ty svoje feminní kvality přinesete do toho, co děláte. Právě třeba i do vedení firmy, do té ředitelské pozice. Jo? A protože tak jako v otázce bylo zmíněno, že jsem byla na jednání se samými muži a nebyla tam žádná žena, tak současně věřím, že v té firmě jinak je i řada žen, které by také ocenily ten ženský přístup v tom, jak ta firma funguje. A dnes už je mnoho firm, které třeba berou v potaz ženskou cykličnost, jo, že my v rámci toho měsíčního menstruačního cyklu
Máme různé předpoklady pro práci, někdy jsme lepší v kreativitě, někdy máme lepší tah na branku, někdy potřebujeme být víc v tom tichu a klidu, ale máme čas, kdy dočerpáváme sílu a pak jsme o to výkonnější potom. A takže i s tím už řada firm dnes pracuje. A současně, když jsem teda na jednání s těmi mnoha muži a žádnou ženou, tak buď to si můžu připadat jako, že se snažím být tím chlapem v tom totálně mužském prostředí, ale mám ženské tělo a snažím se s nima jak kdyby soupeřit v něčem, co ale nejsem. A já, když se budu chovat maskulině vůči mužům, tak oni mě budou brát jako chlapa a budou tendenci mít větší se mnou poměřovat a bojovat. Jo. Zatímco, když se budu chovat tím femininním způsobem, tak oni budou mít větší tendenci mě podporovat a chránit. A já tady mám ten obraz té ředitelky, která je takovou jako královnou. Jo? Možná ten obraz královny by mohlo být něčím, co ti bude pomáhat předefinovat svoje pojetí ředitelování. Že ředitelka nemusí být žena v kostýmu, jo? Žena chlap prostě, ale že ředitelka je vlastně taková královna, která vede, která moudře vede, vládne, velí i těm mužům, jo, a dělá to ale totálně femininním způsobem. A je i jako žena vnímána a ctěna a má respekt jako žena. Já bych vám, ženám, doporučila, abyste si našli třeba i v historii ženy, které byly v této vládnoucí pozici a zdaleka se o nich nedá říct, že by byly maskulinní, jo? Že by to byly prostě ženy chlapy, žena převlečená za chlapa. A já nevím, napadá mě tady Kleopatra a pak z té historie najdeme spoustu panovnic, královen, žen, které inspirovaly, které vládly, které řídily, které měly ohromné rozhodovací pravomoci a spouštěly velké věci ve světě, často i světové změny, nebo minimálně v té zemi, ve které vládly, to byly výrazné změny, ale oni se nevzdávali svojí femininity. A ta femininita nebyla samozřejmě v tom duchu, se dávají panenko v koutě a tady máš vyšívání, jo? Ale byl to druh femininity, který byl spojený s tím, že ta žena byla ve své síle a využívala svou moudrost, využívala svou intuici, využívala svůj šarm, využívala svou energii, využívala zkrátka ty zdroje, které jsou ve své podstatě femininní a které nám mohou velmi pomoct při řízení nejrůznějšího rázu, nejrůznějších projektů a podobně. A myslím si, že pro tebe i pro řadu dalších, spíš než ten odchod z určité firmy nebo pracovního místa, je možná víc inspirující zkusit změnit svůj úhel pohledu a říct si, OK, jak bych mohla být víc ženou v této firmě, na této pracovní pozici, na tomto jednání se samými muži. Jak bych mohla být ženou ve své síle? Jo, ne ženou v tom smyslu, ach, tak já ukážu, že jsem slabá a bezbraná, jo? Ale jaké to je být ženou ve své síle? Opravdu se vědomně dívat a hledat, vyhledávat i ty inspirace a ty obrazy žen, které vedly, které vládly, které řídily, aniž by ztratili svou ženskost. A pochopitelně jsme v takové pozici mnohem silnější, než když se snažíme být jako ten chlap, jo? Protože to nás pochopitelně oslabuje. My to dokážeme, ale dokážeme to odsaď pocaď, protože se v určitou chvíli vyčerpáme a i nás to může nějakým způsobem zraňovat, protože se dostáváme do takového soupeření s těmi muži. Tak to jsem chtěla přinést jako inspiraci, ale neříkám vám, ženám, kdo máte pocit, že jste v nějaké hodně maskulinní roli, co se týká vaší práce, že byste neměli opustit obor, opustit pracovní místo, opustit firmu a tak dále. Ale možná, pokud cítíte, že se vám nechce to místo opouštět, anebo že nemůžete z nějakého důvodu, co se na to zkusit podívat jinak, co zkusit změnit sebe na tom daném místě, a skrz sebe potom transformovat i to své pracovní prostředí, firmu,
a ostatní lidi. Jo? Podívat se na to, třeba říct si, tak jaký by to bylo, kdybych byla ta moudrá ředitelka, ta moudrá královna, ta moudrá vládkyně. A co by této firmě třeba prospělo z pohledu ženské moudrosti? Co by tomuto projektu prospělo z pohledu ženské moudrosti? Co by prospělo ostatním ženám ve firmě z pohledu ženské moudrosti? A opravdu tam vstoupit s tou svojí ženskou silou, která také dokáže vést, a ne se tam snažit být maskulinní vedoucí silou v ženském těle. To nedává smysl. Tak já doufám, že vás toto video inspirovalo. Tady na Facebooku i potom na mém YouTube kanálu najdete spoustu další inspirace a pokud budete chtít, přihlaste se k odběru na mém YouTube kanálu, kde často odpovídám právě na vaše otázky. A nebo na mém webu denisapalečková.cz najdete mnoho dalších inspirací, včetně i dárků, jako jsou 3 klíče pro naplněný vztah, zbližovací karty ke stažení a další a další. Mějte se krásně. A já se budu těšit zase na viděnou.